Jako mnoho jiných, i já jsem byl zcela šokován tvým vstupem do politiky. To by mě vůbec nenapadlo, že něco takového učiníš. Navíc za tu sociální demokracii, to mě překvapilo. Já jsem si vždycky říkal, František, to je pravičák. Co on dělá v té sociální demokracii? Ale jsem rád, že jsi tam byl, protože jsi takový náš jako zvěd. Protože u tebe má člověk jistotu, že když se tě zeptám, že řekneš, jaké to bylo. Ty jsi byl ve dvou výborech. V braně bezpečnostním. Ano. To už je samo o sobě pro mě úplná absurdita, že jsi tam byl. A vždycky jsem chtěl vnitro. To je klíčový post. Jsem věděl jako politik, no, že musím ovládnout vnitro. Ale když jsem se vzpamatoval, tak si to ty dravci rozebrali a mně zůstala armáda. Jak si to rozeberu? Všechno v zákulisí. Přijdeš ke stolu, už je to rozebraný, rozhodnutý. Tak tady pan poslanec Čech bude dělat armádu, no. Ty jsi byl jeden z nich, tak je tam ještě nějaká jako jiná skupinka v té straně, která je hierarchicky výš, než jsi byl ty, že jsi to rozebrali před tebou. Ano, zaprvé přicházíš s tím cejchem toho komika. Už to u nich budí nedůvěru, jo. Já jsem přišel do sociální demokracie, tam byl Pavel Dostál, Miloš Zeman, jo, moji osobní přátelé, a já už jsem velmi rychle rozpoznal, že tady není levice a pravice. Jsou to dvě party, co se tahají o balík peněz a o nějaký posty. Takže jsem neměl pocit, že bych se zhanobil vstupem do sociální demokracie, zvlášť, když já mám velmi vyvinutý stupeň sociálního cítění, ale to tvrdí všichni, to říká i Klaus. Ale já ho mám opravdu vyvinutý, jo. Já jsem vlastně zažil jenom opozici. Já nebyl ve Strakovce, já jsem nezažil jejich vítězství, čili nemohl jsem se ani pošpinit. Jo, zůstal jsem čistý jako okvětí bílé lilie. A strana si toho do dneška neváží, ale oni vědí všichni, že vlastně se mnou nic není. Já se k žádný partě nepřidám. A to platíš příspěvky, ne? Peníze si nezasloužejí. Prostě příspěvky nedávám. A to můžeš být členem a nedávat příspěvky? Oni se neodvážejí mě vyloučit. Já bych se rozeřval. A mě samozřejmě mediálně slyšet. Vzbudil bych nežádoucí rozruch kolem strany, která má svých starostí dost. No a prosím tě, jak to tam chodí teda? Když už tam člověk je, jo? Tak oni všichni říkají, že se tam tak strašně krade v tom parlamentu. Krade se tam? No samozřejmě, jo, jo. Ale to hned neodhalíš. Jak se to jako dělá? Tam je to takzvaný zprostředkovaný kradení, jo? Máš možnost rozdávat posty náměstků. Všimni si, každá strana, co přivede do té Strakovky, ten aparát stranický. To jsou lidi, a musíš, to jsou lidi, co ti pomáhali, aby ses dostal na okresní konferenci, na krajskou konferenci, co tě volili, co ti pomohli, všechno, tak ty pak musíš odměnit a vzít je s sebou na ten úřad. Takže na to ministerstvu tam všichni jsou, nikdo ničemu nerozumí, ale jsou odměněný. A teď používám umělecký příměr, ať mi nikdo nebere za slovo. Nejhorší jsou náměstci. Náměstci ministrů, on jich je spousta. A ty jsou v takovém polostínu. To jsou ty statisícový odměny. A co statisícový? Já jsem z chudého kraje. Člověk, který je takhle placen a rozhoduje o spoustě věcí, může taky lecos upustit, což ten poslanec náhodou najde. A když si to nedá zrovna do krabice s vínem, tak to odnese domů. Každý rezort má svého náměstka. Každý rezort. Ano, oni se množejí jako láčkovci dělením, jo, čili jich furt přibývá. Já jsem v jeden čas sledoval, jak oni začnou hned po volbách vytvářet podvýbory, vedlejší výbory, protože to je všechno k platu, plus 30%, plus 50%, proto se vytvářejí ty komise. Ve mně to vzbuzuje pocit, když to sleduju, to dění, že tam prostě ty lidi se rvou mezi sebou, ty strany se rvou mezi sebou, ta opozice, ta vládnoucí strana. Dojde tam někdy k situaci, na chviličku, že by někdo řekl, co by tak ten občan potřeboval? Ne, to tam vůbec nikoho nezajímá. Jo? Musíš si uvědomit, že ten parlament a ta politická špička a ty strany, to je svět sám pro sebe. Ten svět ztratí sebereflexi, kontrolu, dokonce ztrácí přehled, co se děje za plotem. Proto se ty členové těch základních organizací bouřej
a rozčilují se, protože samozřejmě je nikdo neposlouchá. Jo? To žije vlastním životem. Jestli se pamatuješ na bočskou knihu Ilfa a Petrova Zlaté tele, no, tak tam přece obsadili prázdný dům a vyvěsili štít státní výkupna konských rohů a kopyt. Okamžitě začali dostávat mzdu, chodila jim pošta, lidi nosili kopyta, uměli vytvořený svět. No, Pavel dostal před smrtí, mi řekl, Ringo, největší neštěstí je ta stranická politika. Že jestliže jedna strana přijde s něčím dobrým, tak ta druhá a priori to zhatí, protože to není vodní. Proto já jsem se tak odlišoval od těch ostatních, bylo nás víc. Musím říct, že tak 10% poslanců jsou velmi slušní lidi. Většinou ženský, to je zvláštní. Proto já si myslím, že ženský jsou dobrý, když jsou v politice. Oni jsou i statečnější. Jo? Když to sleduješ jako občan u televize, tak já třeba silně pochybuju o tom, že někdo z té strany čte ten stranický program. Myslíš, že to čte někdo? To, no co to se dá... nedá. Ne. Předvolební program, to se... Že... Ne, to nikdo nečte. Jasně. Nehledě k tomu, že všechny strany ho mají stejný. Všichni chtějí sociální spravedlnost, ano, lepší život. No, to jsou... Volební program je pro mě velká legrace. Jo. Když vidíš volební billboard, který má strhnout, oslovit ty občany a z toho člověka, který je ve své životní velikosti, vyleze ta strana je, žiju tady s vámi. No, to je přece nádhera. Když si představíš, co to všechno stálo. Žije tady s námi. Kdyby tam bylo, žiju tady z vás. Ano. Zkusil tě někdy někdo uplatit, když jsi tam byl? Nejdřív si mysleli, že jsem bohatý, když neberu. A když se nepřidávám k ničemu. Když pak zjistili, že to není pravda, tak si za mě začali myslet, že jsem vůl. Hrušínský mě varoval, Kocáb mě varoval, Kačer mě varovali. Říkali, nelez tam, Ringo. Oni tě úplně zlomněj, ztratíš humor, budeš starý, zlomený člověk. No, přežil jsem jen tak, nezlomili mě, ale vlastně oni potom vycítějí, že nejsi partner. A nevemou tě. Ale vlastně tak ono jich je tolik, že proč oni jsou rádi, když se o nic nehlásíš. Ty jsi byl ještě ve výboru pro kosmonautiku? Ano. To mně přijde teda úplně jak z tvých absurdních obrazů. To je celý absurdní. Protože... Goček, výbor pro kosmonautiku. Co jsi tam dělal? Je to velmi, velmi jednoduchý. Prostě Česká republika má určitý závazky politický, který vyplývají z těch dohod a spojenectví. Tak Francouzi, a toho je hodně, furt se někam jezdí, Francouzi udělali takový truc na to, no tak se řeklo, tak kdo pojede do té Francie? Soudruzi, já dodávám už obrazně. Tak Ringo, ty nejsi ještě nikde. Tak budeš v tom výboru senátora taky vybrat, že to musí být taky stejný poměr. Tak senátor, který neuměl francouzsky, já, který jsem neuměl francouzsky, a ještě jeden soudruh poslanec jel, který neuměl francouzsky, a zasedali jsme na tom shromáždění, kde se mluvilo jenom francouzsky. A vy jste neměli překlad? Neměli, no ne. To do češtiny to nikdo nebude, to není Brusel, jo. Koukali jsme a každou chvíli někdo řekl, hele, nevadilo vám, kluci, já půjdu třeba do kina. No to řekla, tak jdi a vrať se, tak se vrátil, pak zas říkal, já půjdu se podívat na Matisse, na výstavu. No to je úplně šílený. Není to, je to nádhera, 3 roky jsem tam jezdil. 3x ročně, no. Mrzí mě, že jsem to nevzal poctivějc a že jsem se nenaučil francouzsky. Ty a měl jsi aspoň představu, o čem jsi rozhodl? Ne, to tam neměl nikdo. Proto já jsem o tom nikdy nenapsal knížku. A to bys měl. Ne, ona by měla být aspoň trošku vlídná. Jo? A když ve mně pořád je ten hněv a ten pocit zmaru, já pořád nedokážu oddělit svoji kapsu od státní. Cítím ty ztráty, to beru ty krádeže osobně, protože okrádají nás. Jsi byl taky tím de facto
tím, kdo nás stál něco. Ano. Když si tam jezdil takových let. Taky jsem to řádně odnes. Já jsem známá osoba mediálně. No lidi mi nadávali v obchodních dojích, ty hajzle, ty šmejde, ty jsi jeden z nich. A měli pravdu, no. Tak byl se, budeš, nemůžeš každý babě u zeleniny vykládat, že si nic neukrát. No jo. Však my vás známe, mizerové. Jste všichni stejný. Já jsem v poslední době se moje politické stanoviska hodně přibližovaly prezidentovi v tom euroskepticismu, nemyslím v té hrůze, co proved. Ano. A mně se to už pomalinku přestává chtít platit. Proto se ze mě stává, jednak se přiznám, kryptomonarchista a euroskeptik. Euroskeptik, ne. Vidíš, já jsem měl, Marku, strach, aby to naše posezení, aby to nebyl Silvestr, jo. Ale vidíš, jak jsme smutní a kam jsme se dostali. No, ale, ne, takhle, smutný jsem, ale hodně jsem se nasmál teda. To v každém případě. Máš pocit, přece jenom teď už jsi ve věku, kdy už ti chlapi tak zmoudří, už něco o tom životě vědí. Naučil tě život? Zmoudřil jsi? Chceš zase pravdu? No. Já, jak mám hodně vyvinutý smysl pro spravedlnost, já jsem, a přestože miluju svoje děti a svoje vnuky a pořád hledám řešení, já jsem se těšil na ten konec světa 22. prosince. Říkal jsem si, dobře nám tak, šmejdům.